Já jsem Jirka Lidl a mám na starosti marketing ve společnosti Kimex. Nicméně dneska se nebudeme bavit o kancelářích, ale o hrách. Takže já se pokusím zapomínat na vpravdě dětská léta, kdy jsem začal hrát vlastně poprvé na Commodore C64, který jsem si vyžebral na rodičích. Když o tom teďka tak přemýšlím, tak to mi mohlo být 10 k 10. narozeninám, řekněme. Samozřejmě jsme tenkrát měli takové grupičky lidí, kde někdo říkal, že jedině Sinclair, jiný zase říkal jedině Commodore. Překvapivě já jsem byl teda ve skupině nebo mezi kamarádama, který neměli Atari, s tím jsem se setkal až v Praze, protože já jsem ten počítač si pořídil ve Vídni. No a potom teď jsem si ho přivez a samozřejmě jsem rodičům tvrdil, že to je zejména k výukovým důvodům. Je to velmi jaksi edukativní záležitost a věc, na který můžu dělat spoustu jako chytrých věcí, tabulek a grafů a tak. Hlavně jsem na tom pařil, ale moje rodiče byli schovývaví a řekněme, že chápali, že prostě ty počítače jsou nějaká budoucnost a že bychom si k ním měli najít vztah s bráchou. A i když to bude přes ty hry, tak jim to tak moc nevadilo. Takže do dneška si pamatuju, jak jsme pěkně z kazet nahrávali hry, jak to pěkně pískalo, jak se mi to pak pěkně odmazávalo, jak jsem tátovi zničil věž, když jsem to přehrával z jedné kazety na druhou. No takže to byl ten pravěk. Pak jsem se přesunul na střední školu a protože jsem měl takový pocit, že právě s těma počítačema mi to půjde, tak jsem šel na gymnázium se zaměřením na programování, rozšířenou výuku v této oblasti, kde jsme se učili C-čko, ale tam se teda ukázalo, že programování jako není asi můj šálek kávy. Hodně matiky, hodně jako abstrakce, to, co jsem dělal v Basicu na Commodore, bylo jako velmi triviální a to by mi vyhovovalo, ale to C-čko už moc ne. Takže objektový programování jsem říkal, že teda není pro mě. A vydal jsem se cestou běžné praxe. Na vysokou jsem ještě tak jako trošku zabrousil, ale až ve 30 letech, a to už jsem teda dělal podnikovou ekonomii. Ještě na té střední škole jsem hrál s kamarádama, kromě her na první PCčku, co mi zase naši pořídili za celoživotní úspory, který mi spořili asi na svatbu nebo nevím co. Tenkrát to byla nějaká, myslím, 486 bratru za nějakých jako 30 tisíc, což bylo ale v roce 94. Takže jsem si mohl koupit auto nebo počítač, tak jsem si koupil počítač. A kromě těch počítačových her jsme hráli dračí doupě. Takže v té době jsem samozřejmě zaregistroval, že existuje nějaký klub šílenců v čele s Martinem Klímou, který se nechali inspirovat tím americkým systémem, ale ten mě tak nelákal. A vymysleli tuhle tu hru na hrdiny a tím jsem strávil jako možná ještě víc času než v těch počítačových hrách, prostě stovky hodin. A říkal jsem si, že bylo zajímavé jako dělat v tomto oboru, ale v těch devadesátkách samozřejmě se všechno jako hrozně rozvíjelo. Přicházel Warhammer třeba, takovýhle značky. Magicy jsem hrál prostě v době, kdy to byly, že jo, první edice, úplně neznámý hry. Chodil jsem do různých knihkupectví, koukat, co tam má jako novýho za fantasy knížky a tak dále. Člověk se s tím jako vlastně poprvé seznamoval. A říkal jsem si, že v těch počítačových hrách by jako bylo pěkný pracovat, ale logicky těch možností bylo málo, notabene, když jsem neuměl ani kreslit, ani programovat, jo. Což neumím do dneška. Takže jsem to jako po očku sledoval, ale začal jsem dělat něco jiného. A vrhnul jsem se na online marketing. Začal jsem dělat ve společnosti Sourceware, která se později přejmenovala na Deepend, a tam jsem vlastně sbíral první marketingové zkušenosti, protože, jak jsem říkal, po tom Gimplu jsem měl takovou jako pankáčskou náladu a nechtěl jsem chodit na vysokou školu, tak jsem se všechno musel naučit sám. Spoustu věcí, které jsem se teda naučil pomocí chyb a pokusů a omylů.
Ale bylo to jako hezký a intenzivní 2 roky, kde jsem vlastně se snažil opravdu zjistit, jak to vůbec funguje. Dobrý bylo, že jak i ten internet byl novej, tak vlastně i ty chyby nebyly tak moc vidět, protože dělal kde kdo. A my jsme samozřejmě vzlíželi k Americe a v letech prostě 98 až 2000 tady u nás to bylo úplně jako v plenkách. Řešilo se, jestli je lepší banerová reklama nebo nějaký odkazy. Řešilo se, že jo, jaký jsou prolinky z nějakých webů. No a pak jsem si všim, mám pocit, že to bylo právě někdy v tom roce 2000, že v Altaru, který jsem samozřejmě sledoval, a zjistil jsem, že ty moji oblíbení tvůrci Dračí rupy se odstěhovali mezi tím do Brna, což mě teda překvapilo, ale dobře. Že schánějí někoho, byla to nějaká pozice prostě na propagaci a už vůbec nevím, co to bylo za pozici, možná PR. Myslím si, že ani v Altaru nevěděli pořádně, co chtějí, já jsem nevěděl, co si pod tím mám představit. Takže jsem vyrazil do Brna. No a protože jsem samozřejmě nic neuměl, tak to byl hodně vtipný pohovor. Jednak bylo vtipný, že jsem vyrazil do Brna, mám pocit snad jako poprvé v životě, kromě toho, že jsem předtím tam projížděl na cestě do Vídně. Tak jsem se tam vypotácel na tom nádraží, jo, a nevěděl jsem, že v Brně je všechno blízko. Takže jsem si tam hledal tu cestu, jak se dostat do Altaru a tenkrát, že jo, nebyly ty mobily, nebo respektive já jsem měl nějakou tlačítkovou Nokii, nebyly žádný Google mapy, takže jsem se tam nějak jako potácel mezi těma šalinama, abych tak řekl. A Altar tenkrát sídlil vlastně jakoby na kopci, si nepamatuju tu ulici taky, nedaleko vlastně biskupského gymnázia, kam jsem musel dojít a nakonec jsem se tam prostě nějak to potácel. A protože jsem věděl, že pojedu z té Prahy, že to bude teda prostě pár hodin, tak jsem se domlouval na nějaký čas, mám pocit, kolem poledne. Já už jako nevím přesně. Ale takovýhle čas to musel být, protože když jsem tam přišel, tak jsem se tam nemohl dozvonit. Když jsem se tam dozvonil, tak se ukázalo, že jsou všichni na obědě. A já jsem možná to byla 1 hodina nebo něco takového, takže jsem přišel trochu dřív. Takže tam tenkrát někdo odevřel, to byl ve skutečnosti teda Martin Horák, zvaný Budul, který ho teda jsem samozřejmě tenkrát neznal, ale dneska se známe dobře a Martin je bohemce. Tak ten mi tam odevřel a říkal, že bych tam teda počkal, a protože samozřejmě tam nebyly žádný vlastně zasedačky pořádný nebo místo, kde by se očekal, tak jsem čekal na chodbě na schodech. A seděl jsem tak jako tam nenápadně a teďka se ty lidi začali vracet z oběda a začali chodit do těch svých kanceláří, a protože prostě to byla taková firma, kde jako bylo celkem běžný, že tam chodí různý lidi, tak vlastně se mě nikdo nevšímal. Až teda potom já jsem Martina znal z nějakých fotek a z nějakých jako srazů Dračí rupěte, se tam objevil Martin, tak jsem se tam vyloup a potkali jsme se. Takhle vlastně náhodně, ale myslím si, že to nebyla jako úplně nutně Martinova chyba, asi teda opravdu už rozhodně nepamatuju, kdy jsem tam měl být a kdy jsem tam přišel, ale bylo to takový, řekl bych, standardní. Pak měl to ukázat, jak to vlastně chodí v tom herním vývoji. Je to hodně proměnlivý a hodně o tom, že ty lidi jsou jako do toho zažraný, ale samozřejmě ty priority mají jinde asi než běžný firmy. Nějak to dopadlo, v zásadě asi proto, že nikdo jiný se nepřihlásil, bych řekl. Ale tenkrát měli kluci z Altaru, Martin Klíma, Robert Hoffman zejména, který byli takový jako producent a člověk, co měl na starosti obchod a ty vydavatele, tak už asi dospěli k názoru, že prostě potřebuji někoho mít v tom týmu, kdo jim bude pomáhat tlačit ty hry a kdo o nich bude nějak mluvit, protože měli za sebou velmi jako nepříjemnou zkušenost, což jsem vlastně nevěděl. Znal jsem Fish Village, ale nevěděl jsem, že vyšel Original War, vlastně, nebo respektive jsem to nějak zaregistroval, ale o tom to bylo jako ticho po pěšině.
Takže jsem tam přišel a oni mi říkali právě tu smutnou historku, kterou byste řeknu sami lépe, ale v zásadě o tom, že Origin Award vyšel nejméně vhodnou dobu, v době, kdy ten vydavatel měl nějaké svoje problémy a vlastně to celé zazděli. Nikdo o té hře neslyšel, prostě někde vyšla v nějakých krabicích a pak šla okamžitě do slevy a vůbec vlastně nedostávali žádný reporty a tak dále. No a to je trošku jako rozesmutnilo a taky napadlo, že když budu mít někoho, kdo bude mluvit s těma hráčema přímo, kdo bude prostě se starat o tu komunitu, kdo bude mluvit o té firmě, že by jako se jim mohlo podařit ty hry prodávat lépe. Když jsme teda se bavili o tom, že bych tam nějak nastoupil teoreticky, tak jsme se bavili, došla diskuze i na nějaké jako finanční ohodnocení samozřejmě. A já jsem vlastně, to byla moje druhá práce vlastně a jednak jsem o tom nic moc nevěděl a druhá jsem chtěl dělat v těch hrách. Takže my jsme, já jsem tam přijel a v té době, což byl ten rok 2000, jsem podle mě mohl mít v Praze nějakých třeba 25 tisíc, což jako dneska samozřejmě vypadá legračně, ale v zásadě to byly jako docela dobrý peníze a nic zásadního mi nechybělo, ale taky jsem v té době neměl ani děti, ani hypotéku. A když jsem přijel do Brna, tak jsem prostě říkal Martinovi, že vlastně jaký ty platové podmínky nabízí a že jsem měl v Praze asi jako přibližně 25 tisíc. A Martin teda se nějak jako zakuckal, asi jsem odjel příliš na východ a říkal, že jako by možná jako mohli dát dohromady nějakých 15 nebo něco takového. Tak to jsem se jako já zakuckal zase trochu, ale prostě jsem chtěl dělat v tom herním biznise a říkal jsem si, že to nějak zvládnu, vzhledem tomu, že nemám ty závazky. Takže jsem opustil přítelkyni, kterou teda jsem měl v Praze a naštěstí teda teď je to moje žena. Ale bylo to taky trošku jako náročný na začátku toho vztahu, hned z toho udělat vztah na dálku. A říkal jsem si, že to v tom Brně nějak přežiju. Jeden můj kámoš, který tam studoval na VUT, tak mi dohodil zase nějaký jiný kámoši, který tam byli v bytě, v takovým tom klasickým sdíleným bydlení, tak jsem si tam vzal jeden pokojíček s jednou postýlkou a jedním stolečkem a nic jsem tam neměl, ani skříň, ani nic, ani záclony. A bylo to takový jako hodně zajímavý. Bez toho supportu maminky a bez toho praní a takovýchhle věcí. Takže najednou jsem byl vykopnutý do reálného světa a to byla taky dobrá škola. No nicméně poté, protože jsem teda zjistil, že ty peníze ani v Brně nejsou jako úplně jako ideální, tak jsme diskutovali s klukama, a už nevím, kdy to přesně bylo, jako jak moc dlouho poté, ale to je vlastně nějaký měsíce, možná rok, jak to ulehčit i těm ostatním vývojářům, kteří podobně jako já dělali v Altaru a třeba byli zdaleka a neměli prostě v tom Brně bydlení a tak dále. Takže se pak nakonec ukázalo, že být ve vile, která je vlastně určená k bydlení, má jisté výhody. Dole v přízemí se vlastně byly takové místnosti, které nebyly úplně ideální pro kanceláře, tam byly tam třeba menší okna, tak se tam udělal vlastně byt, nebo prostě řeklo se, že to bude byt a že tam budou bydlet zaměstnanci, kteří prostě neměli kde bydlet jinde. A nahoře v těch dvou patrech byly rozdělení už lidi do těch místností, jako by do kanceláří, seděli tam u počítačů, těch velkých monitorů a tak dále. Takže nakonec se ukázalo, že po tom roce asi, nebo nevím už přesně, jsem se teda přesunul přímo do práce, bydlel jsem v tom nultým nebo mínusovým půlpatře, což bylo vtipný s několika dalšíma kolegama. Ráno jsem vstal, nevím ani možná, jestli jsem se oblíkal, protože jsem spal v tom, v čem jsem chodil normálně a pak jsem vylez nahoru, že jo, dal jsem si tu snídani, zapnul jsem si ten počítač, chvilku jsem tam koukal, co se tak jako děje. A když jsem dojet mysli, tak jsem zahájil prostě pracovní proces. No a díky tomuhle tomu vlastně jsem to pak udělal ještě tak, že už tenkrát jsme byli progresivní v tomhle velmi,
že díky tomu, že jsem to měl 0 minut do práce, tak jsem byl schopný dělat prostě třeba 10 hodin denně, což dneska už asi bych teda nedal. A tak jsem pracoval 4 dny v týdnu a v pátek, na pátek už jsem jel domů. A samozřejmě, když bylo něco potřeba, tak jsem ještě jako něco málo mohl udělat. Ale tenkrát to nebylo ještě takový, že všude byl internet rychlej a na každém místě x počítačů a já jsem neměl notebook, ale normální počítač. Ale jako na tomhle jsme se domluvili na nějakým takovýmhle flexibilním prostě úvazku. Já jsem udělal těch svých 40 hodin, ale na pátek jsem byl pak už v Praze. A v pondělí jsem se frčil do Brna, ale protože jsem mohl dělat dokdy jsem chtěl, tak v tom problém nebyl. Navíc, co jsem ukázal, samozřejmě, že třeba při diskuzi s Amerikou nebo s nějakýma fanouškama, který se probouzeli po tom světě různě, vlastně je docela dobrý, že pracují spíš jako odpoledne a večer, než dopoledne, protože jsem hodně prostě psal na ty fóra a tak. A ty lidi taky, ty v Evropě byli v práci, že jo, ty v Americe spali, takže vlastně to bylo docela vyhovující. Když jsem začal v Altaru dělat, tak vlastně to bylo krátce po tom tragickém vydání Original Waru a tam ještě tam myslím byla nějaká jako velmi drobná naděje, že z toho třeba přijdou nějaký peníze nebo že ta firma se prodá někomu, respektive se to pak nějak prodalo, ale prostě tam to bylo zauzlované a myslím, že Martin to určitě se na to vzpomene líp. Ale řekněme, že tam byl ještě nějaký jako drobný optimismus a díky tomuhle tomu se ale, díky těm kontaktům se Altar dostal vlastně k licenci na vlastně takový nepřímý pokračování XCOMu, protože ten vydavatel měl nějakou dohodu s bratrama Golopovejma, který dělali původní XCOM. Ono to bylo dost jako zamotaný, ale ještě jako úplně shrnu, tak to bylo nějak tak, že měli dělat pokračování, ale pokračování XCOMu, ale zaseklo se to dneska, už vlastně vidím, že celkem na standardním procesu, kdy prostě vývojář nevyvíjí, nedodává, vydavatel prostě ztrácí trpělivost, dává do toho peníze, nic se neděje, nebo se toho děje málo. Tenkrát mi to teda přišlo trochu neuvěřitelný a říkal jsem si, jak můžou takový jako známí a slavní lidi, kteří dělali prostě super hry, jako nedoručit další pokračování, přišlo mi to zvláštní. Jsem nevěděl teda ještě, jak to probíhá. A ještě zvláštnější mi teda přišlo, že se pak ta licence vlastně a ten rozpracovaný projekt dostal do Altaru. A to mi teda kluci ukazovali a to bylo hrozně vtipný, že tam vlastně nedostali vlastně nic, nějaký cár design dokumentu, 10 obrázků, nějakých prostě UFO lodí, nějaký prostě 3 modely, nějakých NMáků, nic, z čeho by se jako dal něco udělat, navíc něco, co vypadalo, že někdo dělal 14 dní a ne prostě x let. No a s tím ještě teda dostali, jednak teda dostali jakoby tu důvěru pokračovat v tomto projektu, takže se rychle ukázalo, že značení se přešlo do vystřízlivění, že se to bude moct celý zahodit a musí se to udělat znova. No a pak se teda ukázalo, že ještě tam nejsou úplně vyjasněný ty práva, pochopitelně. A jestli se nepletu, tak bratři Golopové, ty původní tvůrci, si nechali práva, nebo ten vydavatel si nepojistil ty práva na ten název, což je třeba něco, co dneska už se jako celkem že běžně dělá a naopak jsou v tom různý tahanice, víš, třeba operace Flashpoint a tudíž, že se to nemůže jmenovat XCOM. Takže logická druhá prostě varianta byla, že se to bude jmenovat UFO. Nebyl vymyšlený název, tak ten název, jestli se nepletu, vymyslel Martin, nebo nějakých název se diskutovalo, nakonec teda bylo zvolené slovo, jestli to vyslovu správně Aftermath, což jsem v životě neslyšel předtím. A je to teda něco jako po útoku nebo po zničení nebo taková situace, která nastane na Zemi po atomové válce nebo nějak tak něco takového mi to bylo vysvětlené. Já jsem říkal, OK, je celkem vlastně asi v zásadě jedno. No nicméně se to přejmenovalo z XCOMu takzvaně pracovního názvu na UFO. Začal se na tom dělat a byla tu teda jistá
představa o tom, že budou chodit nějaký drobný peníze z Original War a zároveň, že budou chodit peníze na to UFO. No a že začneme teda s tou opravdovou propagací a začneme ideálně sami co nejdřív, jo. Což zase z dnešního pohledu zní úplně jako neuvěřitelně. A je teda vidět, že v tom vydavatelství byl jako úplně neuvěřitelný bordel. Oni nás nechali jako vlastně to oznámit, nechali nás jako si založit fórum, udělat web, k tomu mluvit s těma fanouškama. A to bylo na jednu stranu asi pro nás dobře, protože poté, co se teda ten vydavatel zhroutil a celý to šlo do kytek, tak to, co jako nám možná dávalo nějakou sílu a i jako možnost vyjednávat s jinýma vydavatelama pozdějiš, byla právě ta komunita, protože je pravda, že díky tomu, že jsme byli jaksi pojmenovaní jako duchovní nástupce XCOMu, tak ty lidi na to byli zvědaví. A i když jsme na začátku museli trošku to nadšení jako omezit, schladit, vysvětlit, že to prostě není ten projekt, na kterým dělali světoznámí tvůrci, že bohužel ty materiály jako nejsou k tomu, aby jsme na to mohli něco postavit, že děláme vlastní hru, že tudíž to bude trochu jiný, nebude to přesně, nemůžeme to samozřejmě obsat a tak dále. Tak jako zase jako nadšení trochu ochladlo, ale díky tomu jsme získali na začátku nějaký jako aspoň stovky a později tisíce lidí, kteří nás začali sledovat a sledovali tu stránku, začali chodit na ty fóra, diskutovali i mezi sebou. A to samozřejmě dneska zase zní jako úplně nicotní číslo, ale tenkrát to bylo prostě 2001, 2002 třeba. To bylo vlastně docela hodně a na rozdíl to bylo víc lidí, teda než si koupilo Original War, jo, takže vlastně to bylo jako dobrý. A ta první hra Fish Fillets, kterou Alter vydal si dokonce sám, tak ta ale vyšla jenom v Čechách. Takže ta se sice prodávala, no, to už se taky přesně nepamatuju, v nějakých tisících, jako jednotkách tisíců, a byl to vlastně fenomenální úspěch, ale velmi lokální a prostě ta hra, pokud se vyvíjí dlouho, tak stojí prostě neuvěřitelné peníze a je potřeba ji prodávat na globálním trhu. Takže ze začátku to vypadalo ještě tak jako optimisticky a pak se ukázalo, že teda vydavatel neustojí všechny ty změny a potopí tenhle projekt. Pak začalo takový neveselý období v zásadě, který bylo teda ještě mnohem víc neveselý pro Martina asi a pro Vláďu Chvátila, který tam dělal tenkrát designéra a byl, řekněme, taky jednou z těch vůdčích osobností tam a Roberta Hoffmana, který měl na starosti ten biznis, se ukázalo teda, že přestanou chodit peníze a že ten projekt prostě půjde do kytek. No a začalo nějaké nahánění novýho vydavatele. Což je teda vlastně vtipný, že to je prostě takový jako, řekl bych, koloběh života vývojáře. Vymyslím super projekt, začnu nahánět vydavatele a pak zjistím, že si to musím udělat sám. No ale to se tenkrát podařit nemohlo, protože tenkrát je potřeba si uvědomit, že v roce 2002, milé děti, jsem měl pan pilota, což byl výkřik moderní techniky, najděte si to na internetu. Neměli jsme žádný telefony, žádný sociální sítě, žádný Kickstarter, žádný Steam ve skutečnosti nebyl. A nebyla žádná jiná možnost, jak vydat tu hru, než přes vydavatele. Což je ta standardní situace, kdy vydavatel platí nějaký ten vývoj obvykle v nějakých prostě částkách, které, řekněme, jsou jako předplacení na ten celkový vývoj. A na konci to vylisuje na ty CDčka, dá to do krabic, protože nebylo kam jinam by to dali. Rozdistribuje to po světě, udělá ty lokalizace, ideálně k tomu nějaký marketing, to se prodá. Po půl roce se seberou ty peníze z těch obchodů, které nějaký přijdou, zbylý CDčka se zalisujou do asfaltu a jede se dál. A
tenkrát vlastně nebyla jiná možnost distribuce jednak a druhá ta spolupráce s vydavatelem, pokud člověk nebyl úspěšný a neměl předtím vydaný nějaký projekt, který by ho zajistil, což prostě samozřejmě u začínajícího vývojáře je nemožný, tak prostě sloužil i k tomu, že zaplatil ten vývoj. Takže se třeba řeklo, že já si jako ty částky stejně nepamatuju, ale rámcově čistě pro nějakou představu, že ten vývoj může trvat třeba 2 roky té hry. To byla jako relativně malá hra tenkrát. Jo, dneska 2 roky taky se dělá spíš předprodukce. A že třeba ten vývoj bude stát, neříkám částku, která tomu odpovídala, protože si ani nepamatuju, ale prostě třeba řádově 1 bilion dolarů. A ty se rozdělí do těch 2 let a každý měsíc ideálně nebo nějakou jinou dohodnutou časovou dobu se odevzdávají nějaký milestony, to jsou prostě části té hry, ze kterých je vidět, jak to postupuje. Takže tam jsou v tom ty artworky, 3D objekty, jsou v tom potom, pokud běží engine, tak prostě kusy levelů v tom engineu, můžou v tom být nějaké prostě textury ze začátku, prostě jsou to fakt ty rozbitý kusy té hry, a který ten vydavatel kouká, no, za měsíc kusy udělali celkem, co slíbili, tak tady mají prostě tu poměrnou částku za ten milestone. To se samozřejmě, jak se to kontrolovalo, tak se ty částky chodily třeba i později a tak. A byly to takové částky, které jako moc nevydělávaly, řekněme, byly na udržení toho vývoje. A ta dohoda byla taková tenkrát, že na konci se ta hra vydá. Z toho, co ten vydavatel na tom začne vydělávat, tak nejdřív se musí zasplatit vlastně ten 1 milion, který do toho předplatil tomu vývojáři. A pak, co se vydělá nad ten 1 milion, řekněme, plus nějaký další náklady, můžeme ještě tak jít pak do detailu, tak se rozdělí mezi vydavatele a vývojáře 50/50. A z toho by jako teoreticky pak i ten vývojář vlastně viděl konečně nějaký jako zisk. No, takže prostě samozřejmě ta platba za ty milestone byla nastavená nějak velmi jako blízko tomu, jaký jsou ty limitní náklady na pronájem lidi, samozřejmě zejména hardware a tak dále. Jo. Tak je potřeba si uvědomit, že tenkrát prostě monitor CRTčkový, že obrovský, prostě pro grafika ten největší, aby měl něco tam, stálo prostě 30 000 třeba, jako vlastně neskuteční sumy dneska. Dneska vlastně ani ten hardware není taková položka v tom, v těch nákladech. Jsou to samozřejmě ty lidi. Ale tenkrát to třeba bylo i třeba jakoby 50/50, jo, to jsem jako možná přehnal, ale prostě nebyla taková sranda vlastně najmout novýho člověka, protože vybavit jeho pracovní pozici stálo 10 000 korun, který jako nikdo neměl, jo. Takže je potřeba si uvědomit, že prostě já jsem třeba pracoval 2 měsíce místo toho jednoho monitoru, jo. Takže takový ty věci, jako že dneska mají všichni 3 monitory, ne, málo kdo to měl. Protože těch nástrojů, řekněme, komunikačních bylo poměrně omezené množství, nebo jako bylo těžké dosáhnout z Brna na celý svět. A standardní postup byl takový, že většinu toho marketingu dělá vydavatel, ale samozřejmě i ten vydavatel, řekněme, má nějaké svoje priority, má víc těch titulů, má nějaký omezený rozpočet a tak. Takže já jsem přemýšlel, co tak budeme dělat. Říkal jsem si, že první věc, kterou musíme udělat, je web, který teda jsme nějaký měli, ale řekněme, jako základní velmi, tak něco jsme tam přidělali, lidi začali chodit na ten web, takže se stalo, že se nám dokonce zhroutil nějaký server, který byl udělaný z nějakého starého šrotu, prostě v koutě ležel nějaký počítač, který těch 5 pingů za den prostě zvládal, a pak když se ukázalo, že tam začali chodit lidi, byť jako to bylo pořád velmi nízké množství, tak to prostě nějak tam schořela deska nebo co, takže jsme museli pořídit nový server, tak to byl takový můj první zářez tam. A pak jsem tam s jedním externistou, který byl jako skoro internista, s Freonem, tam jsme dělali na webech a na fórech, založili jsme nějaký fórum,
Otevřeli jsme tam prostě ty diskuzní místnosti, že jo, vlastně to fórum standardní, dneska teda se ještě jako někde používá, tak nevím, možná pro ty mladší bych to přirovnal k něčemu trochu jako Reddit, ale Reddit to úplně nebyl, tak to bylo naše fórum, tak tam prostě chodili ty lidi, samozřejmě jsme tam vzali nějaký skin a nějaký prostě ten hlavní engine od někoho jiného. No a tam jsme začali tu diskuzi s těma lidma. No a pak jsme si řekli, že musíme vlastně zkombinovat tu komunikaci vůči těm hráčům s komunikací vůči těm vydavatelům. Ve chvíli, kdy se ukázalo, že teda je to na nás a že teda pokud si nezajistíme vydavatele, tak to budeme platit, nevím, z prodeje zeleniny nebo něčeho, tak jsme si říkali, že kromě toho fóra, na který samozřejmě žádný vydavatel nepřijde, potřebujeme nějaký masovější zásah. Takže jsem se trošku začal vrtat v PR. Začal jsem oslovovat ty herní novináře, samozřejmě tenkrát velmi asi amatérsky, ale protože ty novináři jsou zároveň hráči. A tenkrát vlastně všichni jsme byli taková jedna velká rodina, typicky v Čechách třeba, ale vlastně v zahraničí to bylo taky dost podobný. Jsme se všichni potkávali, málo kdo byl opravdu jenom novinář, spousta lidí v těch herních médiích byli vlastně buď bývalí nebo budoucí vývojáři, přecházeli do těch studií nebo do těch médií, nebo to byli lidi, kteří to dělali ve volném čase a živili se jako třeba programováním a tak dále. Tak vlastně to bylo hrozně jednoduché a každý, koho jsem oslovil, byl hrozně milej. A dostat se i do těch zahraničních médií vlastně bylo relativně jednoduchý. Vyžadovalo to čas a vyžadovalo to teda nějakou samozřejmě přípravu. Snažil jsem se jim posílat nějaký materiály, které dávaly smysl, které by byly publikovatelné a které jako samozřejmě v té době nás netlačilo, aby jsme něco prodávali, takže to byly vlastně informace z toho vývoje, ze zákulisí. Dělali se takové věci, které dneska se jako vlastně taky trochu dělají, ale nevím, jestli se mu říká jako vývojářské deníčky, které samozřejmě dneska už se prostě dělají na YouTube, různý aktualizace a tak. A je to takový standardní, ale asi se tomu úplně neříká vývojářský deníček. Tenkrát to bylo opravdu udělané, takže vlastně jsme většinou na měsíční bázi, protože tenkrát samozřejmě byly hodně důležitý tištění časopisy. Na rozdíl od těch online, nebyly ty sociální sítě, na které bychom se to mohli dávat sami, tak jsme byli vázaní vlastně na ty periodika, které vycházely v nějakým obvykle měsíční frekvencí. Tak jsme řekli, hele, my budeme dělat ten vývojářský deník a budeme vám psát, co jsme každý měsíc jako udělali a vy to otisknete. A pak jsme to teda, když to otiskl ten časopis, tak jsme to mohli otočit buď na těch našich fórech, nebo případně nějakému dalšímu časopisu, třeba online. A to samozřejmě bylo jako poměrně náročné dostat z těch vývojářů nějakou informaci. Potřebovali pracovat na hře a nepsát prostě nějaký deníčky, ale jako zadařilo se, chápali, že asi to potřebujeme nějak zpromovat a tohle to byla taková nejjednodušší cesta, jak se do těch médií dostat. No a pak samozřejmě už, když si nás všimli ty lidi, tak začali chodit ty požadavky na rozhovory. Ze začátku samozřejmě od nějakých obskurních blogířků a malých prostě fanoušků nebo webů, kteří se zabývali strategiema nebo nějakýma sci-fi třeba tématikama, které byly sice třeba i relativně velký porovnání s těma českýma médiema, protože byly třeba v Americe, ale furt jako drobný. No ale postupně přes tohleto se to nabalovalo, ta koule, až si nás pak třeba všímali i ty herní média. No a když už jsme měli tyhle ty kontakty, a taky jsme teda zjistili, že toho vydavatele se bude muset sehnat, tak jsme si řekli, že způsob, jak sehnat vydavatele, nejlepší se nám tenkrát zdálo bude, že pojedeme na nějakou herní výstavu. A veletrhy tenkrát byly dost jako podobný, jako dneska vlastně, nebo dneska jich je teda samozřejmě mnohem víc, ale ty významný byly E3 v Los Angeles a Gamescom v Německu. Martin s Robertem byli v tom Gamescomu, tam se dá samozřejmě zajet autem už i předtím nějak. Tak jsme si říkali, že jako evropský vydavatel, nebo tenkrát ten Gamescom byl vlastně takový relativně menší, nebo jakoby byla to velká výstava samozřejmě, ale furt nebyla to asi tak masová věc jako dneska a navíc byl menší oproti prostě té evropské výstavě. Ta evropská výstava nebyla pro veřejnost, ale byla pro
odborníky vlastně, takže tam dávalo smysl tu hru prezentovat nějakým vydavatelům. Jsme si řekli, že musíme vyrazit do Ameriky. To jsme taky spáchali. Pořídili jsme si nejmenší, nejlevnější boudičku v té nejhorší hale, kde snad ani nesvítilo pořádně světlo. A tam jsme v tom cubiclu malička tým s Robertem prezentovali UFO. Částečně jsme měli nazvaný nějaký novináře. Tenkrát dokonce z IGN někdo přišel a myslím, že o tom nic nenapsal. A to bylo dobře, protože asi to nebylo nic jako zábavného. A částečně jsme tam měli nějaký vydavatele nebo lidi, kteří se za vydavatele vydávali. A byla to vlastně jako katastrofa, jo. Ale jednak jsme tu zkušenost neměli a druhá jsme neměli jako jinou možnost, nebo prostě potřebovali jsme sehnat nějaký ty vydavatele. A ty americký vydavatele samozřejmě o to jako úplně zájem neměli. Je otázka prostě, co všechno jsme asi udělali v době, je těžko říct. Ale myslím si, že bylo celkem jako jasný, že ten tým je malej, ta hra bude relativně nenápadná, nezvládneme to asi všechno dotáhnout v takové množství nebo v takové kvalitě, v jaký jsme si mysleli. Bych tak jako typoval, že by mohly být ty hlavní výtky. Samozřejmě tenkrát to nikdo jako napřímo neřekl, ale dát nám peníze nikdo nechtěl. Nicméně, aspoň jsme se třeba potkali, to bylo jako vtipný, s americkými fanouškama. Řekli jsme, že tam prostě budeme, protože to tenkrát nebylo pro lidi, tak jsme se setkali mimo to výstaviště, šli jsme do hospody. Viděli jsme naživo ty fanoušky reální, což jako dneska samozřejmě zase je takový jako celkem jako běžný a lidi si chatují prostě na Twitchi, já nevím co. Ale tenkrát prostě to jako úplně běžný nebylo a my jsme samozřejmě třeba neměli ty profilovky s fotkama, neposílali jsme si ty video pozdravy a tak dále, že jsme nevěděli, jak vypadá, když jsme je pak potkali a zjistili jsme a jako s naprosto jako upřímným překvapením, že to jsou třeba jako dospělí lidi, jo. Je prostě ten image toho puberťáka zavřenýho někde doma, jak tam smaží ten dům a je prostě celý černě pomalovaný a nejí a tak. Tak samozřejmě u nás bylo v těch médiích celkem běžný tenkrát taky. Vyšel ten známý článek v Reflexu o generaci idiotů, nebo jak se to jmenovalo. Tam prostě byl nějaký manažer z Hyundai, myslím, a takovýhle lidi, kteří vlastně chodili do normální práce, byli tak starý jako já dneska. A my jsme zjistili, že ty lidi, kteří napíšou na ty fora už 2 roky a něco tam povídají si o tom, jak by bylo skvělý, kdyby tam, nevím co, to UFO se odehrávalo na Marsu a tam se mohli střílet takový panduláčci, jsou prostě dospělí lidi. Že v té Americe vlastně ten herní trh byl opravdu úplně jinde, jako, a což je pořád, ale samozřejmě už se řekněme, ty rozdíly trochu stírají. A taky E3 dneska už je někde jinde, nejeli úplně pryč. A ten Gamescom je mnohem větší, než byl. Na E3 jsme se seznámili mimo jiné teda s někým, kdo se říkal agenti, který nám slíbili, že nám seženou vydavatele a prodají tu hru a že budou dělat různý ty piče, jak se tenkrát říkalo. A dneska teda to platí pro ty startupy zejména. A ty říkali, že to, jestli se nepletu, že to udělají zadarmo, mám pocit, že jsme jim nic nezaplatili dopředu, ale že dostanou samozřejmě nějakou provizi, což prostě nebylo asi nijak zásadně výhodné, když by to prodali nějakému vydavateli, který si veme většinou těch peněz a ještě bychom z toho zaplatili provizi, tak asi by to nebyla žádná paráda. Na druhou stranu jsme doufali, že třeba oni dokážou z vydavatele, když jsou to Američani a mají ty americké kontakty, vyrazit jakoby víc peněz, než třeba my tam někde v nějaký té strašlivý temný kopce v tom cubiclu, v těch našich tričkách, kde bylo vidět, že prostě jsme přijeli od někde z východní Evropy a nebylo úplně jasný, jestli to je Rusko, nebo co to vlastně je za divnou zemi. Jo. Takže to samozřejmě taky sehrálo nějakou roli, že jsme prostě nebyli Američani. Dneska už je to asi zase trošku jako jinde. Jo. A tak k těm se upínaly nějaký naděje, ale myslím, že to jako nijak nedopadlo. No a nakonec to dopadlo tak jako vtipně, že samozřejmě jsme se tam potkávali s kolegama z Bohemky a
Pak se kluci sešli i vlastně v Praze s nima a přes nějaký peripetie, kdy samozřejmě tam hrozilo i to, že se ta firma zavře nebo že ten projekt prostě skončí, protože není možný. Bylo to nastavené tak, že to zaplatí ten vydavatel a že třeba ty 2 roky, nebo nevím přesně, jak dlouho byl udělaný ten deal, to bylo dokonce možná jenom 18 měsíců nebo něco takového, že prostě bude platit ten vývoj. A když ty prachy vyschly, tak samozřejmě to šlo rychle jako do minusu. No a kluci s tím nějak jako bojovali, chtěli to dodělat, protože ta hra byla v nějaké fázi relativně pokročilý a věřili, že se to prostě bude prodávat. No a tak tam bylo nějaký prostě takový několika měsíční období dost nepříjemný, kdy jako se prostě fakt řešilo, jestli se to zavře nebo ne. Někteří lidi třeba i odešli, protože prostě neměli tu trpělivost na to, čekat. Já jsem se snažil tam zuby nechty vydržet, když už jsem bydlel v tom přízemí, tak mi zase tak moc jako nechybělo a občas někdo přines něco k jídlu, takže to bylo jako dobrý. A tak jsme se tak aspoň soudržně jsme tam navzájem jsme se podporovali vzájemně a pak se to vlastně doputovalo ke Slávkovi Pavlíčkovi a Markovi Španělovi a vlastně se řeklo, že se udělá nějaká dohoda, kdy vlastně ten altar přejde jako pod Bohemku. A teď teda už kdybys mě zabil, tak jako vlastně nevím, v jaký fázi byla přesně ta hra, protože to opravdu už jako nedokážu vnímat, ale myslím, že to bylo prostě někdy ke konci a řešilo se tam spousta věcí, spousta papírování, takže já jsem potom pomáhal i prostě s nějakou tu produkcí velmi lehce a pamatuju si tam na takovou vtipnou historku, že jsme měli odevzdat právě nějaký milestone, zase jsme nasadili tohleto klasický prostě kolečko vydavatel, vývojář a tenkrát pochopitelně prostě žádný úložiště, žádný prostě cloudový věci, takže jsme prostě tu hru a všechny ty věci vypalovali jednou za měsíc na CDčko, který samozřejmě ty vypalovací CDčka se ne vždycky jako podařilo vypálit správně nebo přečíst na té druhé straně. Takže jsme to vypalovali, teď samozřejmě, že jo, nevím, 30. 31. byl ten milestone, tak samozřejmě ještě do půlnoci se to prostě připravovalo, dodělávalo, vypalovalo. A pak jsem to vzal, to CDčko, a šel jsem s tím na hlavní nádraží, prostě na autobusák a dával jsem to nějakému řidičovi v autobuse, třeba v 6 ráno, aby to tam dovez za, nevím, tu hodinu a půl, 2 hodiny, prostě kdy to tam ráno někdo od toho vydavatele vyzved na Florenci od toho řidiče to CDčko a šel ho teda vyzkoušet, jestli jako je tam ten milestone, protože to jako nahrát potom pomalým internetu tenkrát někam by stálo prostě tisíce peněz a tak, takže jsem dal 50 korun a řidičově poprosil jsem, jestli mi tam nevzal balíček do Prahy a posílal jsem takhle ty milestone. Jako stane se, no, tak samozřejmě tam jako byl projekt, který teoreticky stál prostě nějaký jako miliony korun, ale samozřejmě jako naprostý většinou lidí by asi jako zcela bezcenný, jo, ale vlastně bez jakýkoliv zabezpečení nebo s nějakým heslem nebo s nějakým takovýmhle jako asi triviálním, nemyslím si, že jsme tam dávali nějaký zuřivý zabezpečení, někdo musel mít už na ten engine, no, to už nevím, ale vlastně jako jsme to posílali prostě autobusem. No, stane se. No a podle mě pak jsme právě to první UFO vydali takhle, vlastně pod Cenegou ještě, jestli se nepletu. A protože se to nějak prostě, jakž takž jako prodávalo, nějaký peníze to vydělalo, tak pak se řeklo, že se bude pokračovat. A to další UFO se dělalo už prostě přímo rovnou se Slávkem. Tenkrát ještě byla taková myšlenka, že se udělá vlastně nějaký vydavatelství vedle, který se bude jmenovat Idea Games. A vlastně i nějaký věci od Bohemky šly pod to. A že vlastně bude tam separátně to vydavatelství, který bude vydávat třeba i tituly nějakých úplně jiných vývojářů,
externích prostě ty third party, jak se říká v tom developmentu, a ty first party některých vezme taky pod sebe, takže tam byla bohemka, ale byli tam třeba i kluci, kteří dělali Alpha Prime, a pak se tam vydávaly i nějaký věci, které byly úplně mimo. Rok podvraťáků se tam dělal a nějaký takovýhle tituly, který už taky nevím, Fishfillets 2, myslím. A tak. A tam zase k tomu se váže potom vtipná historka. Já jsem po tom druhém UFU se ještě dělal o třetí, ale to už jsem říkal, že v Brně jako nebudu. Měl jsem takový pocit, že bych měl být spíš v Praze, kde jsem teda měl tu přítelkyni ještě pořád. Že v Brně jsem strávil 4 roky. Přesunul jsem se do Prahy a šel jsem dělat k tomu vydavateli vlastně. Takže v kanclu, kde ještě byl Seznam tenkrát a Cenega a na Praze 4, ne na Praze 4, na Praze 5. A tam v tom kopci, to bylo příšerně daleko všude, vody všad, no ale prostě tak, než se Seznam právě posunul dolů na Smíchov. Ale tak ano, tak tam jsme prostě na tom vyšívali. A pojali jsme nějakou úžasnou myšlenku, že tenkrát začínal Steam a že bychom mohli prodávat ty hry online, když jako oni to prodávají, oni si prodávali hlavně ten Counter-Strike vlastně, a na začátku to vzniklo tak trochu jako proto, aby prodávali prostě Half-Life a ty jejich tituly. Takže to tak trochu vypadalo, že to je prostě distribuční kanál pro hlavně pro Valve. A možná, že i ta myšlenka, to zase úplně nevidím jim do hlavy, ale ze začátku možná ta myšlenka byla hlavně taková, že prostě budeme vydávat si svoje věci a pak hele, můžeme vydávat vlastně i cizí věci. A my jsme si říkali, hele, proč tady platí, tak někdo napsal do Valve a zjistilo se, že oni chtějí 30% prostě podíl z toho prodeje. Což tenkrát nám zdálo se prostě nehorázný, přestože u toho vydavatele jsme přišli o mnohem víc peněz, že jo. Jednak tam byl ten vydavatel, ale pak tam byl ten distributor, někdo, kdo vylisoval ty CDčka, někdo to rozvážil do těch obchodů, že jo. Nějaký ten marketing, tak jsme z té krabice stejně měli jako prostě, nevím přesně, 10% nebo 20% nebo něco takového. A tady nám ale přišlo, že asi si někdo bude brát z naší hry 30%, že to se nám jako nelíbí, že si to uděláme sami, že to naprogramovat vlastně takovou věc není zase tak složitý. Uděláme nějaký online systém distribuční. Martin Klíma zase přišel, jak on je takový jako napůl Angličan, s nějakým názvem, který se jmenoval Sprocket. Já jsem se vůbec nechápal, co to je, ale vlastně ve skutečnosti, když se něco jmenuje Steam a něco se jmenuje Sprocket, tak vlastně to sebe docela pasuje a tenkrát to bylo spíš takový, jako nikdo nevěděl, co vlastně děláme. A tam jsme začali nabízet ty hry a naštěstí díky tomu, že tam byla Arma tenkrát už, tak protože mezi tím samozřejmě Bohemka se pohádala kvůli operaci Flashpoint a tak dále, takže začali dělat Armu první a tak se tam vlastně ty hry začaly prodávat opravdu reálně, což teda mohlo být, jestli to bylo 4 roky, 2005 bych řekl třeba, možná nějaká takováhle prehistorie. A to jsme teda čuměli, že opravdu někdo, že prostě dneska už to zase jako legrační, jo, ale tenkrát jsme zapnuli ten server, na kterým prostě byly ty 3 hry, nebo kolik, já nevím, co tam bylo, Fishfillets, Arma, to UFO, možná jsme tam měli nějaký toho Mrazíka nebo něco takového, nevím, jestli pak jsem možná přijal to Alpha Prime, prostě pár takových titulů, který jako nebyly žádný line-up, jako ty lidi, protože samozřejmě ta komunita kolem Bohemky už byla velká, poměrně byli zvyklí, stahovali si k tomu Operation Flashpoint různý ty mody a takovéhle věci a už ten internet trošičku jako popolezl, tak to vlastně nebylo ani nepředstavitelné, že si někdo stahuje gigabajty dat. Jo. Dneska samozřejmě já zapnu Xbox a tam na mě vyskočí 10 her, že se prostě chtějí aktualizovat a stáhne to 50 giga, jen toho víc ne, ale to jako prostě není úplně, jako tenkrát tak prostě nebylo. Jo. Takže bychom si říkali, jako jestli
ty obří věci, vlastně někdo zaplatí 50 babek a ještě musí mít rychlý internet a ještě musí čekat 2 dny. A třeba někteří lidi v té Americe nám opravdu psali, hele, já jsem ve skutečnosti z Arizony, nebo prostě nevím odkaď. A my tady máme strašně pomalý ten internet. Já když to stáhnu, tak to trvá 2 dny, to zapnu, ten modem, teď to spadne. To jsou strašné historky. Ve skutečnosti v té Americe teda někde je to i do dneška problém, protože samozřejmě je to velká země a ne všechny ty maličkatý městečka jsou propojený tak jako prostě v Evropě. Ale určitě je to menší problém, než to byl tenkrát. Nicméně nějaký jako stovky kusů, až možná třeba 1000 těch her za měsíc se prodalo. Jo? A to bylo prostě neuvěřitelné. Takže my jsme prostě zapnuli ten server, ty lidi tam si kupovali ty hry, vložili tam tu kreditní kartu, ta platba prošla, přišla na účet a celý prostě jsme to udělali my tady z Prahy od někaď jako z bývalý Sovětské republiky. Jo? Jako, takže to bylo jako neuvěřitelné a samozřejmě tenkrát nám to tak jako nepřišlo. Tak jsme to brali spíš jako technologicky a bylo pěkný jako vidět, že ten zázrak technologicky funguje, že ten internet jako vlastně funguje a že ty lidi opravdu si po tom internetu můžou něco koupit a můžou si to po tom internetu stáhnout. Nemusí čekat na tu krabici na nic, můžou si to stáhnout kdykoliv, že jo. A hrajou a pak přijdou znova a koupí si něco dalšího, jo. Což si jako dneska jako zní tak podivuhodně, jo? Proč to vyprávím takovýhle věci, ale prostě to jako nebylo úplně standardní. Takže jsme byli takový průkopníci, ale nevěděli jsme, co máme v ruce. Ani pořádně. A samozřejmě pak se ukázalo, nebo jako by se asi ukázalo každopádně, ale ten Steam samozřejmě jednak Counter-Strikeová komunita byla jako ještě pořád řádově větší, než ta komunita kolem operace Flashpoint, byť byla velká. A dneska je teda ještě větší, tak to jsme prostě nemohli ustát. A po nějaký době se teda přišlo na to, že asi je lepší mít menší kousek koláče, ale když je ten koláč velký, tak jako je to lepší, než mít svůj malý koláček někde na nějakým sproketu, na který chodí jenom lidi, kteří si kupují ty naše hry, jo? A už tam nemají třeba moc další důvod chodit. Jo? Takže nakonec se to vyplo a přesunuli jsme se na Steam, jo. Ale ten začátek byl vlastně úžasný, já jsem z toho byl úplně vyplesklej, že to fakt funguje a dokonce tam seděl s námi ještě chvilku Robert Štípek, který má teďka svoji agenturu na PPCčka a ten tam dělal reklamu na Google a hrál si s tím, jak nastavit ty slova tak, aby lidi, kteří hledají tanky nebo pušky, našli naši hru a zároveň to nebyli lidi, kteří opravdu hledají tanky a pušky. Tak to bylo taky celkem jako vtipný. No? Tak to byly takovýhle začátky. A ty jsi teda potom z toho Idea Games odešel úplně mimo hry? Na nějakou... No, já jsem odešel mimo hry jako je mým zvykem dobrým. Jo, já jsem jednak vlastně zjistil, že mě zas až tak nebaví dělat na té straně toho vydavatele. Což prostě zní možná zvláštně, protože přece jen ten vydavatel je ten, kdo dělá ten marketing, má ten budget, jezdí na ty veletrhy, dělá ty akce, ale samozřejmě vydává to hodně, je to prostě spousta práce, která se musí dělat v nějakým jako časovým horizontu a není moc často třeba věnovat té komunitě. Prostě tam se musí odříznout nějaká část těch věcí, a ten vydavatel prostě musí hrnout ty krabice do těch obchodů. Tenkrát to byly krabice, dneska teda je to něco trochu jiného. A možná se to trochu vrací k těm kořenům i u toho vydavatele trochu víc, ale a tenkrát to bylo vlastně o té distribuci toho zboží a v zásadě, jestli to jsou šampóny nebo prostě hry, bylo skoro to trochu jedno. Jo. Prostě bylo potřeba, aby v ten den, kdy to má být v těch policích, to bylo v těch policích a díky tomu, že to bylo fyzický tenkrát, tak to bylo hodně spojené s těma produkčními problémama, které vlastně do toho hrozně hážou vidle. A to dneska jako už je zase úplně jinde, jo? Takže dneska prostě je ten distribuční cyklus jako jiný. Samozřejmě jsou tam jako jiné věci, které to hážou vidle, ale opravdu ta fyzická distribuce je jako vlastně dost komplikovaná na jednu stranu a na druhou stranu je vlastně dost jedno, co tam vlastně v těch krabicích je. Jo? Takže
to bylo v nějakém smyslu kreativní, ale ne příliš. A navíc se ukázalo, že prostě třeba asi se z toho nestane vydavatel celosvětového rázu, u kterého by se vydávali ty ostatní hry. Nějaký jako velký tituly, přišel ten Steam, ten trh se prostě proměnil. A já jsem, a druhá věc, teda musím říct, teda, i když teda se neplat jako mírně zvýšil po příchodu do Prahy, ne o moc. Takže vlastně jsem taky jako potřeboval vydělávat nějaký peníze už. No a tak jsem si říkal, že teda konec hraní a budu dělat něco pořádného. No. Šel jsem dělat marketing do telefoniky, respektive marketingovou komunikaci. Začal mi vyprávět o tom, že dělají prostě nějakou super hru, že teda v Housitech to jako není. Ty lidi budou říkat, že to je hnusný, což bylo, že to je nedodělaný, což bylo. Důvěra těch lidí, ta se dá ztratit jako za minutu. Ale získat jí prostě, to je otázka měsíců a roků tvrdý práce celého týmu.